by vás, jak tohle to vzniklo a co se vlastně stalo, tak se pojďte podívat se mnou, protože jinak nás tato rašple za chvilku sežere všechny, jak vidíte ten její výraz. No, radši vás vezmu na začátek tohohle videa. Takže zdarý zámi a páni, já jsem Hruška, jednou se šel dalšího videa. Tak jo, a dneska, aby vám nebylo líto, že Lena zmalovala jenom mě, tak já zmaluju jí, ale protože já to vůbec nerozumím, tak to musím ještě umocnit jednoduchou věcí, že to budu dělat poslepu a doufám, že jí nestrčím tu štětku do nosu, nebo tak něco. Takže si můžete podívat na to, jaký krásně, ale nádherně, překrásně zmaluju, protože nebudu jediná krásná slečna, teď bude i z ní hezká holka, protože podívejme se na rovinu, tě strašně ošklivá. Já si myslím, že začneme něčím. Já tady mám na stole takový chytrý ten a začneme... Tady jsou stíny, tohle je tvářenka. To je tvářenka, to se dává na nos? A jak se to aplikuje? Nemám nic s čím to... Já ti dávám do ruky štědeč. Děkuji. A otvírá se to tady. Tady? No. A jo, čo budeš? Dobrý, můžeš... Chci šáhnu. Jo, šáhnu. Teď jsem měl tohle a... To jsou stíny. Tohle? Jo. Já ti dávaj kam? Na zadní, máš stín, tam jsou stíny? Na oči, počkej, já ti dám. To bude legra. Já ti dám štěteček. Máš jich tam? Hodně. Je to otevřený a už to vidím. Ne, nesmíš to mixovat, prostě někam ťupni. Ale jsem nemixoval nic. Mixoval, protože jich tam je 12. Nevím, jak je to bylo, tak jo, takhle. Ne, trošku, nahoru, nahoru, no, třeba. Takhle. Nemáš oči. A je druhý. A teďka budu se zubavit, kde jsem byl. Tady, a, mám jí. Čtelku. Jako to čmáram, ale je to docela legrace. Takže dámy a pánové, tady je tenhle shopik, máme pudr a když si koupíte tento úžasný pudr, dostanete k tomu i tenhle krásnou slečnu zdarma, nevím, kam ji šahám, ale asi na vlasy. Takže jdi tam, tady je čelo, takže na čelo se to nedává, víte? Může. Takže, tohle to byl úžasný. Pudra. Pudra, co jsem ti rozbil? Mám víčko pod gaučem. Jaký víčko? Tak vyndáme to. Od pudru. Ty budu, že je to odrtěný. Ale tak co ti teďka dám vtipnýho? Teďka ti dám vtipnýho make-up. Budeš mě takhle ťupat po obličeji a pak to rozdělí. Můžu tě ťupat. Jo, ale ne, moc ten make... No, tady máš ten... Už je to otevřený. Už je to otevřený. A prosím tě, málo ten make-up je fakt hutný. A drahý? To ne, ale nepotřebuji mít na obličeji 30. Já mám 4. Já srdinky tahám špaží vždycky. Víš, že srdinky dáváš na konec, ale to jedno. A teď mi to potom obličeje hezky rozmaš. Rukama? Rukama. Nebo já ti dám štěpec. Ten je v tom, podáš mi to. Jaký tvrdý. Tak tvrdou věc jsem v ruce už hodně provolený. Tak, a kde máš obličej? Tam jako vždycky. Na zadku. Oh my god. To jsou linky. Jak se to používá? Já ti to teďka otevřu. A můžeš malovat. Ty jsi mi to otevřel. Ano, otevřel. A prosím tě, buď něžnej. A kam se to maluje? Na oči.
Jak na oči? Jakoby... tak. Jo, to je tohleto, to co jsem měl taky. Jo. Chápu, tak to bude jedno. Takže nejdřív se ty oči pořádně nahmatej, kde jsou. Ale to už oko fakt nebylo. Já jsem si otočil na hodiny. Tak jo, tak já ti dám třeba tuhle tu velkou paletku. A ty si vyber nějaký hezký stín. Máš tam přes 80. Jsou tam modrý, zelený, růžový, žlutý, která smrdí jako, musím najít, která smrdí jako červená. Smrti dá, od toho čuchy, na co teda nesmrdí jako červená. To jsem jako červená, nevíš to, co chci. No, tady máš čteteček. Víte, to bylo. To fakt je. Já zmizela. Čichy dá. To jsem jako zelená. Ne. To je smrdí jako zelená. Pro zelenou musíš jít trochu věc. Přejela za tě v modrý. Modrá říkáš? Jo, znova budu mít na oku modrou. Už tam máš nějaký zelený? No tak tam už ještě zelený. Hustý. Víš ty, jestli je to dostatečně? Já myslím, že jo. Určitě. Já to vemu do ruky. Malíř ty to teda nechává. Já nemusíš si to brát do ruky, já to budem sám. Hledej oči. Musíš jít na oči. Já si myslím, že jsme hotoví. Jako se to položím. A já se chci tedy upřímně podívat na... svůj krásný výtvor. Aaaa, světla! Ježišmarja. Tak to sluší. Upřímně, vypadá ti to žobykle. Nebudeme, jasně. Ale mokrý oči. Kamera. Aha. Nebudeme vtipkovat, je opravdu ošklivá. A díky komu? Díky Hruškovi, který chtěl, abych mu byla konečně podobná. Já myslím, že kvůli tvým mám dělat tátovi, ale to... Dobře, já mám těma dátovi. O, já to bylo takové. Dobrý, když jsem ti to dovolila mě zřídit. Tímto způsobem. No, je asi na čase, abych se konečně i já musela podívala, to myslím, že ne, není potřeba, já myslím, že to takhle zůstane dobře. Jo? Je to dobré, je to výborný, ty máš úplně nádherný, je úplně krásný. Tak já se podívám. Ne, nemusíš se podívat, nemusíš, nedívej se na sebe, je to krásný, věř mi. Něco mi říká, že v tomhle tom bych na plesík nemohla. Ale mohla, možná i do autobusu, když jste svůj mysl. To se bude určitě, to slyšíte. Vidíte, co myslíte? Já si myslím, že určitě by do toho autobusu takhle mohla, je to krásný, nádherný. A já možná by nechali ty zadarmo, kdyby jí viděl. Pokud tam bude dost lajků, tak nechám Hrušku, aby mě zase zmaloval poslepu a tentokrát do toho autobusu fakt půjde. Ano, takže pokud tady bude, řekněme, kolik to může mít zhlídnutí, průměrně 250 lajků na tomhle videu. Aspoň 250. 250 lajků na tomhle videu. To dáte. Pokud bude 250 lajků na tomhle videu, tak ji takhle zmaluju znova poslepu. Ten průběh už tam nemusí znova být, to nevadí, nebo možná jenom částečně. A půjdeme takhle do města. A budu to samozřejmě točit, tak je krásná. Takže určitě musíte lajkovat, sdílet a komentovat tohle video. No a teď bychom mohli nechat se na sebe podívat. Pozřete se na sebe. Pozřete. Podívejte. Podívejte, necháme to v češtině, protože slovenský neumím. Tak jako, mám to fakt udělat? Udělej mi to, si to koukni na sebe. Pozeraj se. Pozeraj se, chala. Ty krte! Vidíš to, co jsi mi udělal? Jsi nemůžu ani mít na ulici a myslíš si, že z toho si to dostanu? Ne, je to odělodovaný! Tak a to je konec tohohle videa. Pokud se ti tohle video líbilo, tak ho můžeš sdílet se svými přáteli. Můžeš mi dát like, můžeš mi dát odběr, anebo můžeš dát like tady slečně na její facebookovou stránku, kterou máš dole v popisku. Jak jsme již říkali ve videu, za 250 lajků Lena půjde v tomhletom make-upu po městě. V nějakým podobném, který zase tak jako nějak hezky připravím. Takže určitě tohle video sdílej, určitě mu dej like a mějte se krásně, uvidíme se u dalších super videí. Čau!